Já jsem Kristián, hraju na kytaru a na basu. Já jsem Sára a zpívám a někdy hraju na kytaru. Já jsem Parča a hraju na kytaru, na basu, někdy na tamburínu a zpívám. Já jsem Adéla a hraju na kachon, anebo na vajíčku, nebo na tamburínu, nebo tleskám a luskám a tak. Tell me why. Takže kapela se jmenuje? Moonhouse. Česky? Měsíční dům. Proč? Jak vás to napadlo? Tohle? No, my jsme se původně jmenovali jinak. A byli jsme jenom jako v jiném složení i. A vlastně nakonec jsme zůstali jenom takhle tři holky. A potom se k nám přidal Ty a chtěli jsme teda začít jako úplně od začátku. Navíc mně se moc ten název nelíbil. Ten původní. Ten původní měli. První název se jmenoval Sáro, drž hubu. A asi víte proč. A tohle Sára. Výborně. Jak dlouho vlastně trvá ta kapela, ten měsíční dům? Kdy jste se dali dohromady? Nebo skoro před rokem. Jak se to seběhlo, jak se to stalo? No, my jsme teda zůstali takhle my tři holky a hráli jsme takhle na dvorkách v Kladně. A říkali jsme se, že bychom chtěli nějakého super kytaristu. Takže super Kristiána. Jo. A takže Adélka přišla s tím, že zná Kristiána. A takže jsme ho přivedli k nám na zkoušku a začali jsme s ním hrát. A zjistili jsme, že je to hrozně super kytarista, takže... Tak. Jako samozřejmě jste mladý, ale... Máte za sebou nějakou hudební minulost? Máte nějaké vzdělání? Nebo chodili jste do nějaké hudební školy? Nebo něco takového? Jo, všichni. No, asi Zuška. Kladenská tady místo. Prostě jo, kladenská Zuška. Ale jako takhle jsme se dali dohromady na Ice Streetu, což jsme se scházeli každý pátek a bylo to takové spolčo pro mladé a tam jsme začali hrát více věnovaté hudbě a to jsme se tak nějak jako i seznámili vlastně, takhle my tři. Dobře, bydlíte v Kladně nebo v okolí. Kde hrajete? Hrajete vůbec? Máte koncerty? No, teďko momentálně ne, protože je taková zajímavá doba. Ale měli jsme online koncerty, takže jsme se snažili aspoň online, v online dimenzi. No dobře, až tohle to všechno skončí, protože ono to jednou skončí, tahle ta doba. Už máte nějaký plány, kam vyrazit na nějaký stadiony? Nebo... V blízké budoucnosti tak budeme hrát zase na dvorkách kladenských. A chtěli jsme dělat jako basking. Taky jako nějak v blížší budoucnosti. Ale jinak zatím nevím. Pojďme k těm písničkám. Věříte převzatý věci nebo vlastní tvorbu? Obojí. Obojí. Co vás baví víc? Mně vlastní tvorba. Mně. Další otázka, teda, kdo to všechno páchá, kdo to skládá? Někdo hrozně. Když to Sáru baví teda. To asi je. No Sárča to skládá a vymýšlí melodie. Já to vždycky tak přibarvu a vymyslela jsem názvy těch písniček. No. Jakože asi základy dělám já. A na té hudbě se pak tak nějak jako... Potom celkovou tu strukturu té písničky a... Tak se podílíme asi všichni. Jo. No těch aranžích. Vy všichni ještě studujete, ne? Takže tohle to vám zabere spoustu času. Kromě studií věnujete se tomu, jak často zkoušíte třeba? No v poslední době docela dost často. Tak... Aspoň jednou do týdne se snažíme, no. Byly i horší časy, teď jsou lepší časy. Tak různě. Dneska máte za sebou. No, akorát to bude teďka skoro 10 hodin ve studiu. Jste všichni prvně ve studiu? Ano. Nebo máte zkušenost? Dobře. A jaký to teda bylo, těch 10 hodin prvních? Já jsem to měla hotový asi za hodinu. Ten kachon.
Dobře, že... OK. Ne, ale mě to bavilo. Nahráli jste vlastně dvě písničky, to jsou původní písničky. Vaše tvorba. Jo, naše. A byly anglicky, proč? Proč nebyly česky? No, asi angličtina zní prostě. Já mám celkově tu angličtinu radši, protože mi přijde, že je taková jako znělejší na ty texty. A trochu se mi i líbí, jak je taková jako ta angličtina zahalenější, že ta čeština je jako prostě, to člověk slyší a je to hned jako otevřené, zatímco podle mě v té angličtině člověk musí víc poslouchat a zapřemýšlet nad tím textem. My zpívám, nebo hrajeme i jako české covery, ale ta angličtina je v dnešní době taková, jako že se asi přiblíží spíš té naší generaci. No. A jste přesvědčení o tom, že vaše generace už umí natolik, aby rozuměla zpěvu, nebo ještě ne? Já si myslím, že ano. Asi jo. Jako, nebo no aspoň většině. V našem okolí určitě. Hmm. Jo. Takže dneska jste nahráli za celý den dvě písničky, šlo vám do celkem. Kolik jich vlastně máte? Kolik z té vlastní tvorby no, jste na tom? Máme pět oficiálně. Jako hotových, tak nějak. A teď už máme šestou novou, ale tu zatím pořádně kapela ještě neslyšela, takže to je teprve čeká. Má kapelník, jo? Nebo kapelnice. Jasně, co bude, jaký bude osud do těch dvou písniček, těch studiových nahrávek? Co s tím chcete? Budou klipy, nebo to byly to po sociálkách? Jo, máme v plánu určitě videoklipy a chtěli bychom to právě dát do té virtuální dimenze. Jako na Spotify a na YouTube. A chtěli bychom to jako více rozšířit jako mezi muzik. Lidi, no. Že... Aby jsme si trošku udělali nějaké jako renomé. A jak je to bez váma, holky, vy studujete ty vysoké školy ještě potom, jo? A pak půjdete na pokladnu do nějakého Lidlu nebo někam a přestanete s muzikou nebo máte nějaký velký plány? Já si myslím, že s muzikou asi nikdy nepřestaneme, že pro nás všechny to je docela srdeční záležitost, že i když to nebude na nějaké té profesionálnější úrovni, tak že to pro nás hodně znamená. A my hrajeme i jako s kamarádama takové jako improvizace různé a je to prostě skvělý a to snad nepřestane nikdy. I kdyby to s Moonem nevyšlo, tak hrát určitě nepřestaneme. No a když jste mluvili o těch českých kavrech, to je co třeba? No. Co písničky na přání? Asi hodně písničky typu Atentát, Pocity, Tomáš Kus, Krištof. No. Kam by se dala zařadit ta vaše tvorba do nějaký ty škatulky? To se nás ptá hodně lidí. My moc nevíme. Asi, jako my jsme se tak bavili, že asi bychom nás zařadili do takového indie rocku, dream popu, něco mezi tím, alternativy, takhle nějak. Nevím, jestli máte nápady ještě. Byli jsme jako připodobňovaný k pár kapelám, který se nepamatuju. No. Teda mají napsáno, že jsou v takovémhle žánru. No. A co vy ve svém věku a při své muzikalitě posloucháte? Všechno možné. No, tak máte nějakou srdeční každý záležitost? No Moonhouse. Aha, nás. No, teďka to bude, vlastně bude studiová verze, až to zvukař Michal domixuje. No, kolikrát myslíte, že to uslyšíte? Bude se vám to líbit? Snad jo. Jako myslím, že to uslyšíte postý, podbůstý. No doufám, že se nám to neohraje, no. Jakože, tak hlavně, aby se to líbilo asi lidi. Jo, já si myslím, že snad, že si dáme pauzu od těch písniček teďkom a že se k ním zase vrátíme s radostí. Na těch koncertech, vy máte radši ty venkovní pódia v stylu festivalky nebo kluby radši? To nevím asi. No my ještě neměli úplně tolik možností to jako porovnat, takže Zatím ty venkovní jsme měli, že? Na těch dvorcích. Ale jinak to zatím úplně nedokážeme porovnat, no. Ona asi každý má jako něco svého dobrého. Když je tam dobrá atmosféra, tak můžeme hrát kdekoliv v podstatě.
Takže jo, tak dobrá atmosféra. Když tam je měsíční dům, tak tam bude určitě. Já vám děkuju za rozhovor a ať se vám daří. Děkujeme.